Rekreační areál Stříbrný rybník je díky své poloze uprostřed nádherné přírody na pomezí přírodního parku řeky Orlice a novohradských lesů ideálním místem pro rodinnou dovolenou. Kromě nádherného místa areál nabízí řadu alternativ, jak trávit volný čas. I pro letošní sezónu připravil provozovatel řadu novinek. Tak pro letošní rok jsme rozšířili výrazně ubytovací kapacitu o 12 nových mobilních domů. Rozšířili jsme nabídku našich služeb o půjčovnu bruslí, inline lyží, o půjčovnu kol, máme tady dokonce jeden moped. To jsou nějaké nejzásadnější změny, které tady v kempu nastaly. Samozřejmě staráme se dál o pláže, přibyly některé vodní prvky, je tam vodní ledovec, se kterého se mohou lidi skákat do vody, je to nádherná atrakce, 3metrová, užijou si tam spoustu legrace. Milovníci sportu mohou využít například Adrenalin Park s lanovým centrem, šipky, dvě obří trampolíny nebo si třeba zahrát paintball. Tak letos jsme připravili spoustu novinek, hřiště jsme zvětšili na 5000 metrů čtverečních ze 4 a máme tady letos nové automatické zbraně, nabízíme taky semiautomaty jako loni. A pak máme nové masky. Prostorný kemp s dostatkem místa poskytuje zázemí pro stanování, karavany či obytná auta. Na své si přijdou na Stříbrňáku i ti, kteří chtějí vyzkoušet rybaření. Úžasná věc je, že může chytat úplně každý. Každý musí se podřídit, teda je tady nějaký řád, jo, kde teda se říká, kolik ty ryby smí chytit, jsou tady nějaké sektory kvůli tomu, jak se lidi koupou, aby si vzájemně nepřekáželi. Úžasný je to, že aniž by to byl rybář, musel dělat brigády, platil všelijaký známky a povolenky, ta administrativa je obrovská a přijede někdo, kdo si to chce jenom zkusit, takže to dítě může přijít, dostane povolenku a jde chytat, může chytat jeden den, nebo máme třídenní, sedmidenní, máme roční. Areál Stříbrný rybník je hodně navštěvovaný a jezdí sem turisté nejen z Česka, ale také zahraničí.